Další hra se jmenuje Nevhodný zpěv. No, spočívá to v tom. Vy si stoupnete takhle na stranu. A přijde Martin Maxa. Začínáme hrát hru Nevhodný zpěv. Teď, Martine! Tak, ne. A budete se snažit najít nějaký situace, kam se naprosto nehodí zpěv. A tak se loučíme s naším drahým dědečkem, tatínkem, bratrem, synem i otcem. Nech tě mu země lehká, šubadu, badu, pam, pam, pam. Vaše deprese je způsobená traumatickými zážitky z dětství. Tvůj táta, který tě mlátil, když jsi spal a hezký sny sněl. Ahoj, kočičko, dlouho jsme se neviděli. No ty jsi zase vyukaná, a to se mně líbí. Ježiš, jak se celá třese, jak jsi celá vypalená. Pane Bože, to je síla, to se mně líbí. To je jasný, moje lásko. Není problém to dát ještě jednou. A pak zase znovu, třeba i třikrát za noc. A ráno zase znovu. A pořád, po 25 letech, nemám jediný problém. Už se nemůžu dočkat. Řízi, uřezali jsme vám ručičku. Pravičku i levičku. Ale zůstaly vám nožičky. Takže teďka ťapy, ťapy, ťapičky. Hajdy domů.